Máme problém. ...6.43. Vychází paprsky koule žhavého plazmatu. 7.30. Investigativní novinář publikuje rozsáhlý článek o blížícím se problému. 7.45. Komentářová sekce na sociálních sítích je plná lidí, vyjadřujících se k problému. Pravice říká, že problém není, protože to není tradiční. A že pravým problémem jsou takovéto výkřiky o problému. Levice říká, že problém máme. A že zametávání problému pod koberec a následné tvrzení, že jediný problém je říkat, že je tady jiný problém, je problém. Populisti říkají, že si nejsou jistí, jestli vůbec existuje nějaký problém, ale že určitě existuje řešení, protože oni mají řešení. I kdyby problém nebyl, ale že aplikovat řešení v případě, že problém není, není řešení, takže máme být všichni v klidu. Na závěr dodávají, že stoupil vývoz ze Čmenesetého a to vůbec není problém. 8.15. Premiér má trochu problém se sklíčováním toho, kde je problém, proto si najímá poradce. Poradce premiéra, který má problém s rozklíčováním toho, kde je problém, má úplně stejný problém s rozklíčováním toho, kde je problém, a proto si tento poradce premiéra najímá poradce. Poradce premiéra, který má problém s rozklíčováním toho, kde je problém, má úplně stejný problém s rozklíčováním toho, kde je problém, a proto si tento poradce premiéra najímá poradce. Poradce premiéra, který má problém s rozklíčováním toho, kde je problém, má úplně stejný problém s rozklíčováním toho, kde je problém, a proto si tento poradce premiéra najímá dealera kokainu. 9.00. Premiér poté, co poradce na kokainu společně s poradcem a poradcem sestavili proslov, promlouvá k lidu. Vážení spoluobčané, vážení od sebečané, nevážení spoluobčané, nevážení od sebečané a další skupiny, menšiny, většiny, stejniny a tak dále. Naše země se ocitá v problému. Je třeba mít však na paměti, že není problém jako problém. Je problém nerozpoznat problém od problému. My s tím problém neměli a proto jsme ve výhodě. Buďme ostražití, zvládneme to. Lid cítí klid. Problém se stále zvětšuje. 10.00. Na internetu vzniká první dobročinný charitativní spolek pro lidi postihnuté problémem. 10.01. Na internetu zaniká první dobročinný charitativní spolek pro lidi postihnuté problémem, protože problémem je postihnutá většina populace, tudíž nikdo nemůže nikomu přispět. 10.30. Na internetu vzniká dotazník, který si klade za cíl sesbírat informace o problému z řad populace. Dotazník je pozoruhodný. Kvůli jeho délce a komplexnosti z něj však vyplývá, že 93,5% lidí mělo problém dojít do konce dotazníku o problému. 11.15. Nezávislý folkový umělec vydává tematickou píseň k problému v doprovodu akustické kytary. Po vystoupení folkového zpěváka se zvětšil samotný problém o 25%. A někteří obyvatelé města měli taktéž problém s ušními bubínky. 12.00. Kvůli problému se musí většina obyvatelstva uskromnit, s tím však mají lidé problém. 12.30. Je svolána první demonstrace proti problému. 12.35. Je svolána demonstrace proti problému. 12.36. Je svolána demonstrace proti demonstracím. 12.40. Na všech demonstracích zasahuje jednotka těžkooděnců. 12.41. Je svolána demonstrace proti zásahům těžkooděnců na demonstracích. 12.42. Na této demonstraci zasahuje jednotka lehkooděnců z nudistické pláže Ejpovice. 12.50. Novinář upozorňuje na svém titulém účtu, abychom se vrátili k jádru problému a začali ho řešit. Zároveň přidává 10 tipů, jak problém eliminovat. 13.00. Vzniká nová strana, která chce kandidovat. Přemýšlňacím názvem. Co třeba? Ne. To je takový debilní. Ne, to nám nevezmou. To neprojde. Na to nemáme dost peněz. A co takhle? No, to ne, to ne. Problém se mezi tím stále zvětšuje. Název, tyhle název prostě. 13.15. Přejmenuje svůj druhý projev. Vážení spoluobčané, vážení od sebečané, nevážení spoluobčané, nevážení od sebečané a další skupiny, menšiny, většiny, stejniny a tak dále. Naše země je už nějakou dobu v problému. Je třeba mít však na paměti, že je problém zapomenout na původní problém. To pak vzniká několik dalších subproblémů. My s tím problém začínáme mít, a to je problém. Čeká nás velká zkouška, díky, snad to zvládneme. Lid
přestává cítit klid. 13.20. Nová strana stále přemýšlí nad svým názvem. 13.30. Problém expanduje. Je téměř nepřehlednutelný, nicméně nikdo si ho už nevšímá. 13.31. Nová strana stále přemýšlí nad svým názvem. 14.00. Premiér rozhoduje, že každý, kdo bagatelizuje problém, bude pokutován. 14.05. Lidem se toto rozhodnutí nelíbí, požadují změnu. 14.10. Premiér kvůli nátlaku ustupuje, pokutuje sám sebe. 14.15. Premiér platí pokutu. 15.00. Vzniká strana A, která tvrdí, že má řešení. 15.01. Vzniká strana B, která tvrdí, že na rozdíl od strany A má řešení ona. 15.02. Vzniká strana C, která o sobě říká, že je klidně transparentní a férová a nebojí se přiznat, že žádné řešení nemá, protože neexistuje. 15.02. Strana C zaniká. 15.15. Nově vzniklá strana konečně přišla na svůj název. Vzniklá strana, která se nelíbí ve slově problém pro, jelikož to podle nich evokuje sympatie k problému, se pojmenovává protiblém. Mezitím problém dosáhl takové velikosti, že investigativní novinář opět postuje na Twitter příspěvek, ve kterém by rád reflektoval váhu celé situace. Do prdele. Můžete se prosím, vy civilizované a všemi mast vymazané a inteligentní lidstvo aspoň jednou přestat chovat jako totálně zaslepený kundy a uvědomit si závažnost celé situace. Gratuluju vám, je pozdě, jsme odsouzeni k nejbolestivější smrti a celý jsme si to schválili. 15.20. Twitter hlásí, že maximální polovní počet znaků byl překročen. 15.21. Novinář dokončuje ve vláknu svůj proslov. Sami! 15.30. Premiér má svůj poslední proslov. Vážení spoluobčané, vážení odsebečané, nevážení spoluobčané, nevážení odsebečané, a další skupiny, menšiny, většiny, stejniny a tak dále. Jsme úplně v prdeli, díky. Lid necítí klid. 16.00. Volby vyhrává protiblém, nastupuje nový premiér. 16.30. Premiér zakazuje jakékoliv veřejné vyjadřování o problému, dle něj žádný problém neexistuje. 16.45. Investigativní novinář je popraven za své veřejné šíření názoru o problému. 17.00. Nezávislý folkový umělec vydává tematickou píseň k problému, který neexistuje, v doprovodu akustické kytary. 18.00. Problém pro populaci přestává existovat, všichni jsou šťastní. Zapadají paprsky koule žhavého plazmatu. Lid cítí klid. A teď se jí, dámy a pánové, vám děkuju.